V reprezentativním areálu zámeckého návrší v Litomyšli se 2. října konal již 5. ročník odborné konference České komory lehkých obvodových plášťů s názvem Okna a dveře 2025. Cestu na konferenci si našlo bezmála 250 posluchačů a potvrdilo tak vzestupný trend v zájmu odborné veřejnosti. V úvodním příspěvku se výkonný ředitel ČKLOP Jan Bedřich zaměřil na téma kvality a systematické certifikace s podtextem Kdo může legálně montovat okna za peníze? Program pokračoval příspěvkem Romana Schneidera, předsedy technické komise ČKLOP, který podal základní informace k revizi a rozšíření normy ČSN 74 60 77. Třetím přednášejícím byl Michal Čejka, certifikovaný projektant pasivních domů, který se zaměřil nejprve na příklady špatné praxe a poté představil dobrou praxi v podobě online příručky, energeticky úsporné renovace architektonicky a historicky cenných budov. První blok uzavřela Jaroslava Dlouhá, produktová manažerka firmy Saint-Gobain Glass, která ukázala inspiraci z portfolia protislunečního a odlehčeného zasklení s potenciálem eliminovat nežádoucí přehřívání interiérů. Druhý programový blok zahájil Tibor Pastěrik, vedoucí technické péče a služeb společnosti Gealan. V pestrém příspěvku hovořil s důrazem na plastová okna s obsahem recyklátu, která již splňují veškeré technické i legislativní požadavky. Přesto jim stále chybí pozitivnější image. Tematicky na něj navázal Marek Ryba, projektový manažer platformy Rewindow, což je systém recyklačních dvorů pro sběr druhotných surovin ze starých oken vhodných k recyklaci. S velkým zájmem a nakonec i aplauzem publika se setkala přednáška Marka Poláška z Výzkumného a vývojového ústavu dřevařského, který s nadhledem a humorem mluvil o dřevěných oknech a 7 hříších proti nim. Dobové trendy jako minimalistické rámy, skryté kování nebo velkoformátová okna v moderní architektuře se staly námětem pro dalšího řečníka, Jana Klečku, vedoucího útvaru technologií a materiálů z firmy Metrostav. Třetí programový blok byl spíše technického charakteru. Na problematiku správného zabudování opět velmi trendových HS portálů, která by měla mít svoji podporu také v normách, upozornil Luděk Kovář z firmy Thermopan. Poté si vzal slovo soudní znalec Petr Kapička, který se věnoval vlhkosti v připojovací spáře u novostaveb, kondenzaci a tepelným vlastnostem oken, ale také posuzoval vliv kvality montáže. Závěrečnou částí konference byla moderovaná panelová diskuze, ve které vystoupilo a odpovídalo na dotazy z publika celkem 5 odborníků z různých oborů. Všichni řečníci se shodli, že je třeba nadále posilovat vzájemnou spolupráci všech profesí a klást důraz na přípravu projektů i osvětu mezi investory, kteří bohužel ne vždy vědí, co přesně chtějí, a ne vždy jsou připraveni naslouchat profesionálům.